Avri, pojď dál, tam bude stříkat voda možná. No, neboj. Vrátová k mašině. Vrátová. Protože používáme jeden stroj pro všechny, jedny hadice pro všechny, tak v rámci urychlení jestli to další družstvo nebo dobrovolníci, aby jsme to vyvěli, skotali a připravili dalšímu družstvu, takže snad potřebí čiže nějaká přehánka. Škoda je pro všechny stejné. Takže kulto povedení nerozpovědat a chlapky doufám, že si někdo sebere a tím ženským povedením byla jako to kulto. Elektronická časoměra není, měří se na 2 stopky, sráží se 4-litrový parely do destilovaný vody. Pavel, jdeme do Vrbišec. Tak.